Tak ahoj Rošku. Ahoj Elišku. Doufám, že budeme spolu pokračovat jako dřív. Úžasná kuchařka, výborná lovkyně a dneska máme jelení. To je vysoká zvěř, hodně lidí si to plete, ale vysoká se vlastně říká jenom jelenům. Nepatří tam srnčí, dančí ani muflon. Tak to je ono, jdeme na to, ne? Jdeme. Maso vyndáme. A samozřejmě to se musí perfektně odblanit. Tak jak správně se to krájí, jak kde vlastně lidi dělají chyby? Tady máme takový spodek, ten já takhle odříznu, víš. Takhle si projedeš prstem, to najdeš mezi ty vlákna. A jelikož budeme mít špíc, tak potřebujeme to nejlepší, co tam je. Takže já tohle ti odříznu. Z toho si uděláme ragu nebo dobrý kulášek. Dobře. Rozumíš? Takhle dáme, protože se tohle taky odříznu. No a teď tohleto všecko se musí perfektně odblanit, aby to bylo čistionky. Základ je, už by to je to jednodušší, nebo u svíčko, že zkrátka podjet, to už je kvalitní, krásný masičko, tak vlastně po ty blanky jenom takhle jet. A kde jsou, tak je takhle pomalinku jenom stavovat, jo? U toho zbetu tam je to každému jasný, protože se krájí ten zbet takhle narovno. U ty kejty hodně lidí dělají chybu, že jdou po vlákně, ne přes vlákno. A pak je to takový jako tuší, není to ono, rozumíš? Tak, takhle si udělám takové pruhy, vidíš? Vidíš to? Tady vidíš, to jsou krásný jasně. Masičko. A to jsou, to je po vlákně. A my musíme krájet tak. No kraj asi tak centák. Dobře. Jo? Já si takhle připravím špíc. Mám takovou speciální. A je to. Na zvěřinu přímo, víš? Pojď se jenom takhle chce poťuknout vždycky, jo? Dává se špek, paprika, cibule, ale samozřejmě někomu ta paprika nemusí vyhovovat, tak si to tam musí dát. Ale je to krásný, barevně, aby to dobře vypadalo a ten špek je tam zkrátka úžasný, pojď se na to. Musí to být takový, aby to bylo barevný, říkám, to se jí, všechno se jí očima, rozumíš? Pojď se na to, jo. Vypadá to krásně už teď. Hezky to tam namrskat. Tak teďka špíš osolím. Z obou stran. Akorát. Do soli se vždycky dá malinko opepřejí. Jo, to je ono. Ještě z druhé strany. V obou stran, to je. No. Tak. Teď mi podej volej, ano. Aby se s tím neumazal moc. Tak já to jenom takhle, víš, protože to na grill, takhle jenom lehce. Tak s citem, ano. Jinak normálně, tady ukazujeme postup, třeba ten špíz je dobrý, když si ho třeba už naložíš dopředu, víš, jako třeba. Aby se to rozložilo. Hezky, a tohle máme nádherný maso, to bude luxusní tak jako. Tak Eličku, jdeme se špískem krásně. Dáme to na oheň. Dáme se na oheň. Teď ho necháme chvilku dělat. Tak špísky se nám dělají pomalinku, vidíš to? Krásně se dělají. Ty takhle malinko stranou. Teď si sem dám pánev. A podem, pokračujeme dál. Podem mi volej. Hezky ho rozpálíme, malinko tohle nemusíme moc, aby tam moc toku, díky ti. A já tady mám připravený takhle houbičku a samozřejmě to je takový trošku paprika. Chlapský špíc, víš, jak bych řekl. Bude to pálit. No moc ne snad. A hodím si tam i takhle zase zbytky, když zbyde ta slanina. Tak já tam všechno vemu a takhle mu ten talířek, co tady máme, vidíš to? A všechno tam hodíme. A takhle tam všechno dáme na to. Tak. Tak. Tak to je ono. Tadyhle udělám takhle česnek. Proprojíme jenom na půl. Uh-huh. Já si to takhle dám hezký opis, takhle opis, víš? Přidáme papričky. Tak to je ono. Trošku. Jenom na půlku stačí nakrojit, jo? No teď to necháme takhle krásně na tom dělat, víš? Mhm. Uh-huh. A teď se nám budou dělat špízečky, tak. Malinko rozmalinko si tam hodím. Toho zeřince. Tak to zavoní pěkně. A teď mám ještě žampion. Krásný žampionek. Hrubý kusy, víš, jako ne malinký. Kostičky, pěkný ano? Kusy dáme a je tam znát. Dáme taky dovnitř, prohodíme, no, odsol to, pojď, to stačí, já tady mám protlak potom ještě, čistý protlak a to mám nasekaný lehce chili, jako jo, víš, rozumíš.
Takhle je hotová ta zeleninka, jak to vidíš. Uh-huh. Teď si vezmeme ty špísky. A otočíme. Hodíme si je na tohle. Aha. Necháme to dojet a půjdeme dělat za chvilku pepřovou máčku. Tady mám takhle rajčátečka malinký. Čili rajčátka. Dej mi tam malinko voleje. Takhle. No to je ono. Tak. Zelený pepř. Kolik? No uznej, co sneseš. Tak takhle stačí. Tak dobrý. A dáme si to zatím na vendrat, jo? Dobře. Až to poprská. Tak tady máme krásnou z pepře vyšlehanou hostici, mm-hmm, a pak to budeme zalívat smetanou, malinko. A kolika procent smetanou použijeme? 33, čím lepší, tím lepší. No a samozřejmě tam můžeme i malinko ještě přidat ty slaninky, protože ten špek nikoho ještě nikdy nezabil, rozumíš? Toho není nikdy dost. Tak, to zase to zavoní malinko, víš, takhle. A už tam přiznáme takový nudličky, jako vidíš, jo? Mm-hmm. Takhle. Na menší kousky. Dáme to tam, hotovo. Tak. Jirošku, a proč tam toho špeku dáváme tolik? To přece půjde na figuru. Tak ten jelen má minimum tuku, tak to musíme malinko provonit, takový jako štěvnatý. Aby to bylo štěvnatý. Teď beru tu hostici, mm-hmm, jo, to si tam takhle dáme. Půjdeme šlečko ještě. Tak. Kvalitní, 31 až 41. Čím víc, tím líp. Tak, pořádně zalejem, pozor. Jenom natura, přírodně hezky, víš, jak jsme ho dali. Nechám si to provařit a uvidíš. Tak. No a teď to necháme hezky v klidu dodělat. Už to krásně voní. A než to budeme servírovat, tak si to malinko oflambujeme. Děláme, používáme borovičku, to krásně zavoní. Je to úžasný. Takže já si to teď takhle jdeme hezky nahřeju, nemusím to nahřát, víš? Mm-hmm. Aby nám to dobře hodilo. Zadejneš tomuhle. Pozor, je to pepřová. Ale je výborná. Do zelena. Ale tam má teda grády. Je do zelena. Takže jdeme, teď si to oflambujeme a pak budeme nandávat, jo? Tak. Proč to maso vlastně flambujeme, nepodpálíme u toho kuchyň? To je borovička a nic na tom vůbec není, někdo se toho bojí, ale podívej se. Takhle to chytí. Ten alkohol se z toho vypálí, mm-hmm, a dá tomu krásný aroma. Nádherný. Bude to znamená, k té zvěřině tyhle věci taky patří, protože pro mě zvěřina je královský jídlo. Tak ale škodeme na to. Ty mi tam hezky našloubuj ten pod žádkou. Dobrý. No to je ono. Teď si jmeme takhle tu zeleninku, pojď se. A s tou zeleninou já musím jít takhle od tebe malinko pozor. A já musím sundat tadyhle si ten česnek dáme solo, tak. A děje se na tohle. To je ta síla ze všeho, víš? Vypadá to nádherně. Tak. A ještě tak, dobrý. To je ono. Takhle si to hezky rozhodíme, pojď se na to, jo. Tak. Tak přidáme omáčku. A pojď se. Nedáme všechno. I s rajčátkama. Jak se říká, dobrého pomálu, rozumíš? Takhle si to dáš. Zrovna omáčky není nikdy dost. Takhle to přelejeme to. Si to líbí celkově. No líbí se mi to moc. Vem trošku zeleného pepře, takhle tam pojď pár těch kuliček. No. Tak, na chuť. A je to takový hodně slavnostní jídlo, velmi zdravý, úžasně to voní. Cítíš to aroma z toho. Mí to úžasně. Ta zvěřina, ta kombinace s tou zeleninou. A nemáme tady žádný knedlíky, těžké věci, absolutně lehký jídlo. Zdravý jídlo. Plus to, no tak to flambování úplně zdraví, možná není, ale ten alkohol vyhořel, takže. A k tomu dobrý červený, nebo bílý, nebo růžový, je to úplně jedno, na co máme chuť, si musíme dát. Takže pojď, ochutnáme to. Ochutnáme.